srdečně vás vítám na dnešní akademii. Učitelé, žáci si pro vás připravili program, kterým chceme si připomenout završení 20 let 20. školního roku našeho působení v Kopřivnici. Jmenovitě bych chtěl přivítat pana inženýra Josefa Jalutku, starostu města Kopřivnice, za vedení města pana místostarostu Jaroslava Šulu, za zřizovatele školy bych chtěl pozvat nebo přivítat pana generálního vikáře pátra magistra Martina Davida. Vítám taky své kolegy, ředitele, zástupce z církevních škol, z kopřivnických škol. No a především vítám vás, rodiče, prarodiče a příznivci školy. Když se řekne Kopřivnice, tak někomu se vybaví auta, někomu Beskydy, někomu Vlašská brána, nebo bílá a červená jako symbol Bílé hory tam a červeného kamene. A já můžu s hrdostí říct, že při slově Kopřivnice už se za těch 20 let může někomu taky vybavit Zdislava. Svatá Zdislava měla svátek před týdnem, přesně před týdnem, když jsme ho oslavovali a znovu si nějak víc uvědomuju ten její příklad pro dnešní dobu, ač byla zámožná, žila velice skromně, starala se o nemocné a o lidi, kterým bychom dneska řekli bezdomovce, a hlavně plnila poctivé povinnosti svého stavu jako maminka, manželka. A kdybych měl něco v škole popřát, tak bych popřál učitele, rodiče a žáky jako svatá Zdislava. A vám přeji příjemně strávené odpoledne. Tak na začátek bych ještě předal slovo zřizovateli, nebo zástupce zřizovatele, panu generálnímu vikáři. Pěkný podvečer, milí rodiče, prarodiče, učitelé, žáci, kluci a holky, dámy a pánové. Dovolte, abych vás na začátek této jubilejní školní akademie nebo akademie k jubileu školy pozdravil jménem otce biskupa, který z důvodu pracovní zaneprázdněnosti nemohl přijet, ale posílá srdečný pozdrav a určitě je církevní škola svaté Zdislavy v Kopřivnici školou, která otci biskupovi, respektive biskupství jako zřizovateli této církevní školy, dělá radost. Co popřát k 20 letům této škole? Respektive ještě bych chtěl, než budu přát, chtěl bych poděkovat. Poděkovat za 20 roků služby, 20 roků práce všem, kteří školu vybudovali, kteří ji doslova vypiplali do té podoby, kterou má dnes. Je to určitě zásluha mnoha a mnoha lidí, které není možné asi všechny vyjmenovat, ale určitě je dobré jim vyjádřit vděčnost. Vám všem, kteří máte na jménu školy jakoukoliv zásluhu, veliký dík. A co popřát? Škola, to jsou lidé, škola, to jsou učitelé a žáci. A tak bych chtěl učitelům popřát, aby to byla škola, ve které rádi pracují, ve které je pro ně čest pracovat, ve které je pro ně čest vyučovat. Žákům bych chtěl popřát, aby to byla škola,
která je pro ně nejenom vyučováním, ale jak říkal Jana Moskomecký, která je pro ně možná také trochu zábavou, hrou, škola, do které rádi chodí a do které se jednou třeba budou, až vyjdou v 9. třídě, do které se jednou budou rádi vracet a třeba jednou za 15, 20 nebo možná více let do ní budou také posílat své děti. Rodičům bych chtěl popřát, aby to byla škola, ke které mají důvěru, do které s důvěrou ty své děti posílají. A nám všem bych chtěl popřát, abychom se sešli na takovéto oslavě, nebo třeba ještě větší oslavě, za dalších 5, 10, 20, 30, 40. Pěkný večer. A tak ještě mi požádal o slovo pan starosta. Pane řediteli, milé děti, vážení a milí hosté, dovolte i nám, abychom jako zástupci města Kopřivnice se připojili k tomuto slavnostnímu okamžiku a přišli s jakýmsi drobným hodnocením 20 uplynulých let naší školy, vaší školy, ale naší školy. Vidíte, že už to vnímám, že je nás všech. My jsme shodou okolností s panem inženýrem Šulou byli u toho před 20 lety, když škola vznikala. A je to neuvěřitelné, jak ta léta uběhla, vystřídalo se několik generací a dneska můžeme s určitostí říci, že škola se neodmyslitelně a pevně zaklínila do života města. Mohu potvrdit, že žáci nejenže do té školy rádi chodí, což je obdivuhodné, ale i se do ní rádi vracejí. A je to především díky panu řediteli a jeho týmu, protože skutečně atmosféra ve škole je jedinečná. Zapojení rodičů je také skvělé a to všechno dává dohromady takový jeden velký, neodmyslitelný komplex, takové společenství, které žije, skoro bych řekl, rodinným životem. A my jsme rádi, že tato alternativa v Kopřivnici existuje, že spousta rodičů a jejich dětí si vybrali právě školu svaté Zdislavy k tomu, aby děti do ní mohly chodit. Dovolte nám, abychom přišli tedy s poděkováním za činnost v uplynulých letech všem, kteří se podíleli na činnosti školy, dnes bychom je obtížně vyjmenovali. Chtěl bych poděkovat zřizovateli a říci, že jsme připraveni na další dobrou spolupráci. Chtěl bych poděkovat celému pedagogickému sboru, pogratulovat a popřát do dalších let jenom ty skvělé výsledky a rozvíjení toho ducha, který ve škole máme. Rád bych předal panu řediteli a jeho týmu, ale do jeho rukou poděkování Základní škole svaté Zdislavy Kopřivnice za 20 let kvalitní vzdělávací činnosti, díky níž se stala nedílnou součástí kopřivnického školství a kultury. Blahopřejeme. Gratuluji především vám, děti, že navštěvujete tuto školu. Gratuluji učitelům a panu řediteli, že po 20 letech ta škola skutečně má své pevné místo v Kopřivnici a jako jedno z mála měst, bych řekl i v kraji, se podařilo tady zasít semínko krásné základní církevní školy. Vzpomínám si na ty začátky, o tom by se dalo dlouho povídat. Všichni jsme o 20 let starší, mnozí tu ještě nebyli tehdy, ale jsem rád, že jsme právě v této fázi a přeji taky těch 20, 30, 40.